Dobrý den, vítám vás u poslechu podcastu Fakulty sportovních studií Masarykovy univerzity Munis Podcast. Já se jmenuji Tereza Kožená a mým dnešním hostem je Andrea Klementová, studentka bakalářské specializace regenerace a výživa ve sportu na naší fakultě a moc zajímavá a úspěšná sportovkyně. Tak ahoj, Andy. Ahoj. Pojďme začít úplně od začátku, tak jako to děláme tady v těch rozhovorech vždycky. Odpíchneme se od té fakulty a pak se dostaneme k tomu, co vlastně děláš a co tě třeba i v následujících měsících zajímavého čeká. Před vysokou školou si studovala střední školu. Mm-hmm. Tak to všichni vlastně dělají. A tak jakou střední si studovala? Jakou máš za sebou? Studovala jsem vlastně v Třebíči obchodní akademii a už tam jsem vlastně byla, studovala vlastně ekonomku se zaměřením na sportovní management, takže už tam to trochu bylo zaměřené na ten sport. Takže tam už byly takový základy. No. Takže potom naše fakulta byla jasnou jedničkou ve volbě, nebo se zhlásila i někam jinam? No, měla jsem celkově tak pajdáky se sportem, chtěla jsem hodně učit tělocvik, takže jsem měla, myslím, ještě další dvě města, ale asi jsem se nejvíc rozhodovala, nebo jako ráda bych, chtěla jsem asi nejvíc do toho Brna, jsem na Masaryčku. A proč jsi vybrala teda nakonec tu regeneraci a výživu? Protože jsem se nedostala na tělák. Měla jsem vlastně kombinaci tělocvik zeměpis. Tam jsem se nedostala, ale nakonec jsem docela ráda tam, kde jsem. Asi to tak mělo být, ale myslím si, že to taky hodně můžu využít. A pak vlastně, kdyby se to podařilo, tak bych ráda i nějakým způsobem třeba navázala na nějakou tu tělesnou výchovu. To uvidíme, jak se ještě vyvrbí. A teda, když se věnovala sportu teoreticky už i na střední, tak byla s aktivní sportovkyní nějak výrazněji už takhle právě v tom, řekněme, dorostenském věku? Jo, nějakým, hlavně teda tady ty větší úspěchy nastaly s tím zimním plaváním a to se vlastně objevilo právě na té střední škole, protože mě k tomu teda, k tomu otužování přivedla třídní. Takže to začalo nějak v druháku tady k tohle a pak jsem měla vlastně možnost i nějakého individuálního plánu, myslím si ve čtvrtáku a věnovala jsem se tomu už tam takhle, no. Takže jsi začínala jako plavkyně běžná a pak se skrze otužování dostala k zimnímu plavání někdy během střední školy. A co byl takový tvůj první větší úspěch tady v téhle disciplíně, pamatuješ si to? No, první úspěch, teda úplně na začátku si pamatuju, když jsem mezi ty otužilce přišla, tak jsem tam byla třeba, to byl teda covid, protože jsem normálně plavu v bazénu a já jsem nemohla do toho bazénu, tak jsem vlastně vlezla do té ledové a tam, když jsem šla párkrát mezi ty otužilce, tak prostě po nějaký době, kdy ten Zdeněk Mikuláš Střebíče, ten předseda vlastně klubu, zjistil, že jako normálně plavu, tak nějak jako by si spojil to, že v tom zimním plavání jsou závody a že musím okamžitě jet, že to bude úplná bomba. Tak jsem jako jela na nějakých těch pár závodů a pak po třeba 14 dnech nebo takhle, tak přišel s tím, že jako já nevím, za tamhle v lednu je mistrovství světa v Polsku. Já říkám, no a co jako? A on, no tak tam bys mohla jet? Já říkám, no tak to nevím teda a to, no pak jsem najednou prostě jela na to mistrovství. Bylo to, nejsou tam vyloženě podle mě nějaký třeba kvalifikační časy na splnění nebo něco takového. To něco jsem tam vypisovala, ale to už si upřímně ani nepamatuju. A tak jsem prostě jela takhle na to mistrovství a pak přišlo nějaký mistrovství republiky dvě, ty jsem taky vyhrála. No a pak už, no, takže nejprvní asi byly ty tři medaile z toho, z Polska, no, z mistrovství světa. To jenom, ať to posluchačům přiblížíme, to bylo teda v roce 2022 v Polsku a ty jsi získala stříbro ve dvou kategoriích a bronz v jedné, ještě ve věkové kategorii teda. Takže to byl jako na začátek jako poměrně slušný výkon. No, já jsem vlastně byla úplně v šoku z toho, že jsem tam mohla jet. A pak jsem jako zůstala koukat na to taky, jak jsem doplavala. Tak mě jako říkali, jsi třetí? Já říkám, co veleš, děti, jako jsem ráda, že jsem to tady uplavala. A oni jako, no jo, fakt jo. No a pak prostě večer bylo vyhlášení, já jsem tomu nemohla ani věřit. A říkám, no tak asi jo, no a
A jaká tam byla konkurence? Bylo tam jako nátlak soutěžících nebo... No s tím, že to bylo na ty kategorie, tak to vlastně nebyl úplně nějaký nátlak. Jako takhle v každý té disciplíně tak bylo třeba těch ženských kolem 50, něco mm-hmm. takového. Takže to bylo jako docela slušný. Tam jsem většinou skončila, jsem měla štěstí na to 4. místo. Ale jinak v tady té kategorii, tak si myslím, že to bývá třeba do 10, mm-hmm. do 10 mm-hmm. lidí. Ale zase to beru tak, že jako jsme fakt na tom stejně, no. Že to je zase vlastně teďka i to poslední mistrovství, tak jsem to brala, takže jsme byli vlastně ta nejsilnější kategorie, taky 20 až 25, něco takového. Takže jsem prostě byla třeba v té kategorii, já nevím, 3. a hnedka 4. taky v tom celkovým, že prostě mm-hmm. všichni jsou vlastně s tými kategorie. Mm-hmm. Ale takhle do té 10 asi mm-hmm. v té kategorii. No a než se dostaneme teda ještě k těm dalším medailím a těm plánům dalším, tak jak probíhala tvoje příprava tady na to první mistrovství světa? No, to už si upřímně ani nepamatuju, ale myslím si, já i teda to platí furt doteď, že se jakoby snažím, což je pro to zimní plavání obecně takový důležitý. Někdo si myslí, že stačí buď plavat v bazénu, nebo se jít prostě jenom jako otužovat a že stačí buď jedno nebo druhý, ale za mě je právě takový nejpodstatnější skloubit ty dvě věci jako dokupy. Ještě chodit vlastně na ty tréninky do bazénu a trénovat jako nějakou tu vytrvalost a prostě plavání, fakt jako kondičku a potom být dobrý zimní plavec, jako fakt se pravidelně otužovat, protože tam, když jako to člověk vynechá, tak je to hned taky poznat. Takže to jsem se snažila vlastně dodržet i před tím prvním mistrovstvím a tak nějak si to udržuju doteď, že prostě hlavně oboje a furt se chodit koupat a furt plavat a, mm-hmm. a nevynechávat ani jedno. Takže kontinuální příprava. Přesně. A když bys teda popsala, jak třeba takový, jak vypadá třeba takový tvůj průměrný týden v běžném režimu, kolikrát chodíš plavat, co plaveš, jak daleko, jak dlouho, jak se otužuješ, kde se otužuješ, nějaký taký kompletní balíček. No, já jsem tady na to trošku, na tom s tím takhle hůř, protože já to moc jako většinou neřeším. Aha. A to třeba, když se kouknu teďka, jak jsem vlastně přistoupila tady do klubu v Brně, tak já nevím, se všichni prostě píšou tréninky mm-hmm. a takhle ty tréninkový deníky a všechno a já jsem to doteď fakt jako vůbec neřešila, ale to se teda pak pojí s tou přeplavbou ještě, co mě čeká, mm-hmm. teď jsem trošku musela začít, ale do té doby vlastně jsem to tak nějak vůbec neřešila, no a tady na ty mistrovství, teď je to teda trošku vyšší s tím, že se chystám na tu přeplavbu, ale jinak... No, když to spojím s tím zimním plaváním, tak třeba dvakrát týdně jít do studené vody určitě. Plavat. Mm-hmm. Nebo jako vlastně stačí i tam, jako lepší je si zaplavat, ale určitě stačí i když jako nejsou nějaký možnosti tam jako vlézt a fakt se jenom otužovat. Mm-hmm. A z toho jedno, já mám v sobotu vždycky závod, mm-hmm. takže tak jeden trénink a jeden závod za to zimní plavání. A potom v bazéně mám každý den, spíš i dvakrát, teď teda taky to hrozně záleží, teď i o zkouškovým, tak taky se snažím mít třeba aspoň jednou denně, když je toho naučení hodně, ale jinak mám i jako dvakrát denně po 2 hodinách a k tomu nějaká posilovna, mm-hmm. takže to je takový strašně různý. A jak třeba řešíš otužování a konkrétně třeba i to plavání ve studené vodě v letních měsících? No, to je těžší. Já jsem furt doma je ukecávala, aby mě koupili nějakou velikou nádrž, kam nasypu led. A to mě pořád teda nevyšlo, furt nic nemám. Ale zase třeba, no neříkám, že úplně v létě, ale třeba trošku na jaře nebo na podzim, kdy není zas úplně takový vedro, tak ta voda se jako v některých místech taky dost jako, že drží studená. Tak je zas dobrý do té vody chodit do venkovní a plavat v ní zase o to díl. Mm-hmm. Jako snažit se vydržet tam fakt dlouho, když to má třeba kolem těch, nevím, 16, mm-hmm. tak zase navýšit tu dobu, no. Mm-hmm. Ale jako úplně v létě to je právě složitý, no. To asi nejstudenější jsou ty ledové sprchy za mě, mm-hmm. no. A když teda začínala úplně, když se vrátím na začátek s tím otužováním, co tě na tom tak zaujalo? Být ve studeném prostředí a jak se sebou třeba pracuješ
mentálně, abys tam vydržela právě dlouho? Máš na to, máš to taky prostě tak nějak přirozeně jako ten trénink? Nebo v čem spočívá ta jiskra toho sportu pro tebe? No právě, že když jsem tam vlezla, tak jsem jako, mě to vždycky strašně dlouho trvá, to všichni na mě koukají a smějou se mě jakože největší otužilec, ale lezu tam třeba 10 minut, se na tu vodu 5 minut koukám a strašně mě to trvá vždycky. A tohle, jako než tam vlezu, tak to je, to mě takhle přes hlavu moc nejde, ale na závodě je to zase jiný, to prostě, jako to musím. Ale takhle, když třeba bylo to první otužování a já jsem tam vlezla, tak to jsem tak šla, jako že docela mě přišlo i na sílu, že to jsem tam jako chtěla vlézt, tak to jsem tam vlezla, ale šlo asi hlavně o ten pocit potom, že jak jsem vylezla, tak jsem byla úplně taková, jak znovu zrozená, tak jsem si říkala, tyjo, to je dobrý a prostě za dva dny zuzas a chtěla jsem jít prostě pořád okola. A říkám, a vždycky je strašný tam vlézt i doteď, to mě dělá největší problém, ale furt tam jako, že chodím ráda a vím, že potom to stojí za to. No, když se vrátíme zpátky ještě k těm tvým medailovým úspěchům, tak kromě toho Polska, který už jsme tady probírali a o něm jsme i říkali, co jsi odsud dovezla, tak se potom podívala i na další mistrovství světa hnedka následující rok a to bylo ve Francii, odkud jsi ze své kategorie přivezla 5 stříbrných a 3 bronzové medaile. A, takže to byl ještě větší jako posun nahoru zase o ten rok dál. No, to jsem z toho byla taky překvapená. A zase jsem z toho měla strašnou radost, že už vůbec to, že jsem tam zase mohla jet a hlavně to je pro mě vždycky aspoň takový, jako někdo, takový vycestování, někdo cestuje tady po nějakých, nevím, k moři a tak a já mám vždycky s tím zimním plavání největší možnost se někam podívat. Ale to ne, fakt jsem měla jenom jako radost, že jsem se tam dostala. A právě takhle víc medailí bylo, protože jsem si dala víc disciplín. A někdo to právě má tak, že, což já tady v Česku taky, tak třeba na závodech plavu kilometr, ale když doplavu ten kilometr, tak to už je tak jakoby na hraně, že už by úplně nešlo dát jakoby za ten den víc těch disciplín. No. A na to mistrovství jsou spíš i kratší tratě, tak jsem si vybrala ty kratší tratě, aby to zase pro mě i byla trochu změna oproti tady těm českým závodům. No a bylo tam tím pádem víc možností na nějaký to umístění. A klaplo to většinou, myslím, že v té Francii skoro na všem, no. No, jako ty počty jsou fakt neskutečný. Potom se ještě pokračovala teda, když se vrátíme zpátky do toho našeho českého rybníčku, tak se stala v roce 2023 i mistrní České republiky v zimním plavání v prsech a ve volném způsobu. A na to se navázala i v českém poháru letošního roku 2024, který jsi taky vyhrála. Takže fakt opravdu za ty poslední dva roky se nastřádala spoustu cenných kovů doma asi, že? No, jako... Docela jo, nějak se to vždycky tak jako nahrne. Je toho fakt hodně těch závodů za ten rok a vždycky to léto i uteče a najednou jsou prostě furt jsou závody. No. Ale zároveň si toho všímá i tvé okolí, protože jsi byla vyhlášena sportovkyní města Třebíče, právě odkud pocházíš, roku 2023 a 2024. Tak jak jsi na to reagovala, když jsi dozvěděla poprvé, že jsi nominovaná, nebo už rovnou věděla, že jsi vyhrála? Jak to probíhalo tady s tím? No, já už teda, ještě když se vzpomenu úplně, když jsem s tím zimním plavání, ještě když jsem nedělala zimní plavání, tak jsem vždycky na ty sportovce koukala a jako říkala jsem si, že jsou fakt dobří, znala jsem je a říkala jsem si, jako, že už to se tam dostat a tak jsem si jako říkala, tyjo, no, že by bylo hustý, kdybych se tam třeba jenom dostala nebo něco takového a pak prostě přišlo to zimní plavání a nějak s tady těma úspěchama to z toho tak jako vyšlo, že jsem tam najednou, ani nevím, jestli mě tam přihlásili z toho klubu těch medvědů nebo prostě, nebo jestli může kdokoliv, to teď už fakt ani nevím, protože bylo ještě nějaký za Vysočinu, tak se mě to plete, ale možná ten klub a tam právě jsem teda byla poprvé kvůli tomu Polsku, pak kvůli té Francii a byla jsem tam teda dvakrát na tom vyhlašování a prostě vždycky jsem to vyhrála, tak z toho jsem měla vždycky strašnou radost. Ani jsem si právě dřív jako nedovedla představit, že bych tam mohla mezi těma sportovcema být, no. Takže nejenom, že to sklízíš úspěchy v zahraničí, na těch závodech všech i na těch našich, ale že to tvoje okolí vidí, tak je to takový jako hezký kompletní balíček, že? To jo, to právě, to mě vždycky potěšilo na tom,
na tom zakončení. To je vlastně, i se to vyhlásí na konci té sezóny zimní tak trochu, takže z toho jsem měla vždycky radost. No a teďka se dostaneme ještě k tomu, co už jsme trochu tady naťukli v průběhu, a to jsou tvoje delší přeplavby. Jedna, která už se stala loni v září, a druhá, která se teďka chystá. Tak ta loňská, to bylo byl velmi významný úspěch, a to, že jsi přeplavila Dalašickou přehradu v září. Tak jak se tohle stalo, že ti tohle napadlo? No, mě to úplně nenapadlo. Oni už, teda, to se pojí zase s tou další věcí, která se bude konat, ten kanál, tak... Klidně to můžem říct. Takže přeplavbu kanálu La Manche plánuju letos dvakrát. Prvně v červenci ve štafetě a potom v srpnu solo. Takže štafeta bude taková návštěva tam, a pak se tam ještě vrátím. A tady ten nápad jako na tu přeplavbu už byl strašně dávno a hodně lidí mě do toho tak jako netlačilo, ale furt mě to jako připomínali, jak když to přeplavu a tak, a já říkám, no prostě buď někdy, až to přijde, nebo prostě jsem se do toho nějak jakože nehnala, nebo říkala jsem si, že to prostě někdy se nějak vyčasí a bude nějaká možnost. No a právě mě zrovna nějak volal jeden pán, jako, a taky mě to zase připomínal a tak, a já jsem měla zrovna od nás paní senátorkou Žákovou, byla u mě a ta má vlastně na starosti nějakou lodní dopravu na Dalešický přehradě, a hnedka vlastně, jak jsem jí řekla o tady té přeplavbě toho kanálu, tak jí napadlo, že bych mohla přeplavat tu naši Dalešickou přehradu, což by taky jako byl velký úspěch tam u nás na Vysočině. Tam je to i fakt krásný, jako nejenom jako na přeplavbu, ale že to tam je i, že jsem z toho měla radost, že jsem si to tam vlastně poprvé projela celou přehradu, i když teda pod vodou, no ne, že by toho bylo moc vidět, ale přišlo mě to taky zajímavý, a tak jsem se pustila prvně do toho a zkusila přeplavat tu přehradu, a řekla jsem si, že třeba v budoucnu je to teda příprava na ten La Manche, a teď už je teda tady ten La Manche. Kolik tam bylo stupňů v té vodě v září takhle? Když jsem tam vlezla, tak jsem myslela, že zase vylezu. Ale na začátku to mělo kolem 13 stupňů a potom se to vlastně postupem času docela oteplilo. Myslím si, že se to vyšplhalo až na 17. Takže ta teplota byla hodně, hodně taková proměnlivá, ale byla to taková, fakt ten začátek nebyl moc dlouho, těch 13 si myslím, nebo oni mě to radši prvně ani neřekli, že to má 13 stupňů, oni to změřili a já říkám, kolik to má, a oni jako se podívali na teploměr a ani nic mě ani neřekli, já říkám, no tak to nevadí. A pak, až jsem právě skončila, tak říkali, no na začátku to mělo 13 a docela dlouho to mělo 13. Já říkám, no tak teď už je to jedno. Ale byla to docela jako příjemná teplota. Já si myslím, že těch 13 nebylo zas tak dlouho. A kolik je taková běžná teplota, ve které teďka teda se pohybuješ? No, teď bych měla, tak jako když vezmu to venkovní plavání, to bývá většinou kolem těch 17 třeba, a právě taková nějaká teplota by mohla být i na tom La Manche letos, takže v takový bych nějak měla jako trénovat nebo něco takového optimálního. A jak dlouho ti trvala ta přeplavba přehrady? Ta přehrada něco málo, pár minut přes 4 hodiny. A kolik to bylo kilometrů dohromady? Kolem 17 možná něco takového. No a teďka, když teda uděláme ten kontrast s tím, co tě teďka čeká, tak kolik má La Manche? No, píšou 34, ale rozhodně to nebude 34. Tam vlastně je změřený nejužší místo, že má kolem 34 kilometrů, ale většinou to je tak kvůli těm proudům a vlnám, že často mi říkají, že to bývá jako nejčastěji zase kolem 50 naplaváno, takže počítám s něčím takovým, ale pak mě prostě někdo přijde říct, že třeba naplaval 70, jo, tak to já radši moc neposlouchám. Ale vlastně uvidím, no, kolik naplavu. Ale myslím si, že to minimum těch 34, to se mně úplně nepodaří, protože já nepotřebuju ani vlny a proudy a už takhle plavu šejdrem. Takže
Myslím si, že to bude kolem té 50, ale uvidíme. No. Mm-hmm. A jak se na to připravuješ, na tu délku? Plaveš už takovéhle vzdálenosti teď k přípravě? Teďka jsem vlastně měla 2 6-hodinové závody, nebo jako jeden byl závod v bazénu ve Zlíně, 6-hodinový. A teď jsem měla i 6-hodinovou kvalifikaci na to uplavat a to právě spočívalo teda hlavně v tom, že se plave 6 hodin v té vodě po 16 stupňů a to bylo fakt nejnáročnější skrz tu teplotu, ani ne jako ty uplavané kilometry. Takže to byly takový 2 6-hodinovky, který jako tam jsem si to hodně mohla nějak jakože natrénovat, zjistit, že to je pěkná nuda a tak. A teď vlastně v létě se budu snažit tak nějak po víkendech objíždět všechny dálkové závody, což bude bývat taky mezi třeba 15-20 kilometrama, takže nějak tak oběd a jinak naplavat jako v tréninku trošku víc kilometrů, no. A v té štafetě, která tě čeká jako první, tak to budeš plavat kolik? No právě, to je otázka, to už bych mohla asi zjistit, ale já ani právě nevím, já si myslím, že nás tam bude 6 a to se vlastně budeme nějak jako střídat, si myslím, že to bude třeba po hodině nebo po půl hodině a že nebude úplně asi záležet na těch kilometrech, takže si myslím, že to bude třeba po 3 kilácích, ale já upřímně vůbec nevím, já tomu nechávám tak volný průběh a uvidím asi na místě. A tak co teda plánuješ? Nebo jak se vůbec stalo, že teďka už teda víš, že poplaveš? Tak přihlásila ses někam nebo oslovil tě někdo už s konkrétní nabídkou, kterou si přijala? Tam vlastně to bylo tak, že vzešlo to od Kuby Valníčka, to je vlastně otužilec taky a plavec z Prahy, který dost Čechům takhle pomáhá, co vím, s těma přeplavbama, protože sám už to má i víckrát asi za sebou, mám pocit, tu přeplavbu, takže s tím má docela zkušenosti a on právě kolem Vánoc možná nějak přišel a on mě to furt taky připomínal, že by jako bylo dobrý, abych to přeplavala. Já říkám, až to přijde, tak to přijde prostě, to je jako čas. A on právě přišel s tím kolem těch Vánoc a na ten termín se čeká fakt jako dlouho, třeba i jako víc, myslím si třeba 3 roky nebo i víc, já fakt nevím. A proto se mě to ani tak jako nezdálo, abych něco plánovala takhle dopředu, protože na to já úplně nejsem. A pak vlastně přišel kolem těch Vánoc teďka s tím, že je termín v srpnu volnej a že bych to jako mohla být já, že to je nějak asi pro Česko nebo jakože nějaká tam jakože místo prostě volný a že má možnost tam dosadit nějakýho Čecha nebo něco takového a on jakože bych to teda měla být já a já říkám, ježišmarja, to je v létě a on říká, no tak to nevadí, no ty jsi plavec, dobrý otužilec a teď mě začal to vyjmenovávat, já říkám, no tak já uvidím a ještě jsem to jako s ním takhle úplně neuzavřela a nedořešila, protože to bylo na mě takový narychlo. A to bylo zrovna, myslím, zkouškový a já ještě teď, jak jsem na té vejšce, tak jsem mě taky do toho zrovna tak jako dvakrát nějak jsem se do toho nehrnula kvůli vždycky tomu zkouškovýmu, protože vím, že to jako nebylo úplně jen tak. Takže jsem pak, nevím, nějak jsem možná udělala nějakou zkoušku a měla jsem celkem takovou jevej dobrý den a radost a on mě zavolal znova a já jsem prostě jako řekla, že jo, že teda jo. Ani jsem si to asi neuvědomila, já jsem prostě on to vzal a říká, tak co? A ani možná nečekal, že mu ještě jako řeknu něco. A já říkám, jo, tak já to, tak to přeplavu, no. A on, jo, jako v tom srpnu. Já říkám, jo, jo. A on to položil, jo, tak dobrý. A já říkám, jo, co jsem to udělala. Ale pak už to prostě nějak jelo a pak už jsem si řekla, no, tak už jsem to řekla. Tak už jsem se na to tak jako zaměřila a tady s trenérem, už pak jsem to řekla tady trenérovi, ten na mě taky zůstal koukat. A všichni z toho byli asi dost šoku, doma mě teda málem zabili. Byli ještě naštvaní, že jsem si to rozhodla sama, ale tak to si asi úplně jako musím nějak takhle dokupy dát sama, no. A všichni z toho byli v šoku, já teda taky, ale už je to na světě, no. A s tou štafetou tak to potom navázalo na to až potom? Je, teď ani nevím, jestli, co z toho bylo první. Ale možná, že dokonce ta štafeta, že mě nějak oslovili vlastně plavci z Pardubic, který jsem doteď ani neznala,
tak viděli jsme se vlastně poprvé teď asi před měsícem nebo třema týdnama na té kvalifikaci, snad, nebo ještě na té šestihodinovce předtím, ale vůbec jsme se fakt neznali, na to jsem taky kejvla a ten Kuba mě právě furt říkal, který mě tady řekl, abych plavala to solo, tak mě vlastně řekl, že to bude nejlepší příprava jako na ten La Manche a fakt se tam jet podívat a jet tam a že v srpnu je nejideálnější termín taky, co může být a že to prostě bude úplná paráda. Tak jsem se do toho takhle nějak pustila, no, do obojího. A takže jak moc víš o tom průběhu té přeplavby? Jakoby myslím třeba z hlediska i bezpečnosti, víš, jestli po tvém boku pojede nějaká loď s záchranářem, nebo jak to vlastně vůbec vypadá? No, bude to přesně takhle s tou lodí, že já vlastně vlezu do vody a po celou dobu vedle mě bude loď vlastně s lodivodem a určitě tam bude i nějaký jako lékař nebo nevím, něco takového. Pak tam budu mít jako moje doprovody, trenéra, ségru asi a takhle, ale jinak prostě plavu, no, tak snad se neutopím. A má to nějaký podmínky, jako že se třeba nesmíš zastavit, jo, nebo tak? Nesmím se dotknout lodí vůbec, aby to byl jako uznaný pokus a vlastně s tím se pojí to krmení, že mě podávají na tyči. To se teda vlastně tady aplikuje i jako normálně na dálkách, třeba když se plave normální závod v dálkovým plaváním, tak dálkoplavci to znají taky, že se krmí jako z tyče. A tady platí vlastně to samý, že se podává krmení a pití na tyči a nesmím se dotknout lodi, no. A vlastně nějak říkali, že při tom krmení bych možná neměla dát nohy jako do svislý polohy, ale že bych měla být nějak jako že ve vodorovný poloze a furt být nějak jako s tou hladinou, něco takového, ale to se snad ještě ujasním tam, no, si myslím. No a ty tady v přípravě na tu přeplavbu máš vyhlášenou nějakou sbírku nebo scháníš finanční prostředky, protože to asi není úplně levná záležitost, že? No, je to tak. Všichni si právě myslí, že za to dostanu ještě peníze, co jsem se tak dozvěděla. Tak se mě ptali, jako kolik z toho budu mít a co jako za to dostanu, když to přeplavu. Já říkám, no tak no, by bylo dobrý, ale asi úplně nic. A vlastně všechno si to musím platit a zhánět sama, takže se snažím, je to se všema těma nákladama, nějaký ten lodivod je asi nejdražší, je tady ta doprava a poplatky nějaký té asociaci, který to pořádá, tak všechno, když se to tak nějak nasčítá, tak by to mělo být možná kolem 300 tisíc korun, ale jako doufám, že se to nějak víc nevyšplhá, zatím se to tak nějak nastřádává, je to teda fakt, jak říkám, už všechno dokupy, ale snažím se na to schánět jako sponzory nějaký firmy, plus jsme teďka vytvořili i nějaký letáček s QR kódem, kde mě můžou třeba jako i lidi podpořit, což mám na sociálních sítích a tak, anebo i v tištěný podobě někde u nás, třeba v Třebíči. Ale právě, jak jsem říkala, všichni si myslí, že to naopak za to dostanu něco já, ale všechno si musím sehnat sama. No. Tak já budu určitě i s posluchači držet moc palce, ať se nejenom vyberou peníze, ale hlavně ať to zdárně a úspěšně zvládneš. Když se ještě podíváme na tvé plány do budoucna mimo La Manche, třeba právě i spojené s tím studiem, tak ty jsi nastěňovala, že by ses možná znova ráda ocházela o studium učitelství tělesné výchovy, tak máš i nějaké jiné další plány, kam se zimním plaváním nebo s tím studiem právě se vydat? No, to jak už jsem říkala, tak já na tady to dlouhodobý plánování moc nejsem. To asi uvidím, kam mě voda zanese. Ano. ale s tím studiem to jsem tak říkala, jak to půjde, jak to budu cítit, jak to jako určitě nechci tady s ničím končit kvůli plavání nebo takhle, to bych chtěla určitě dotáhnout jako s tou školou, co nejdál to půjde, takže uvidíme tak jako podle možností, plus potom, co jsem říkala tady toho bakaláře, určitě dokončit, teda doufám, a pak jestli nějak dál nějaký ten tělocvik třeba navázat, to ještě uvidíme. No a s tím plaváním to je asi tak nějak jako to samý, že chci dokončit tady jednu věc
aby se to povedlo a pak uvidíme, ono něco zase přijde. Mm-hmm. A něco v té hlavě třeba tak jako mám, ale určitě to ještě nemám ani sama nějak jako promyšlený nebo takhle. A uvidím, co se bude dít, no. Tak my budeme napjatě sledovat. A nejenom La Manche, ale všechno další, co třeba bude následovat. Tak Andrejko, já moc děkuju, že jsi stala dnešním hostem našeho podcastu. Ať se ti moc daří, budeme ti držet palce. Dáme tvoje sociální sítě do popisku, ať tě můžou posluchači případně najít, pokud by si o tobě chtěli přečíst víc. A ať se ti daří, měj se hezky, ahoj. Tak jo, taky moc děkuju, ahoj.